Pojď, jdeme na dvojku a zůstej na dvojce, zůstej na dvojce. Tak ty jdeš na trojku až, jo? Jo. Odvážně. Dobře. Já si s tebou nejdu podat, já si s tebou jdu plácnout. Hezký, Kubo, 4 ze 4. Tleskám. Davide, počkej si jako Kuba, hezky, až přilítne. Adam domů. Davide, brzo jsi tam byl. Zas to špičkou, musíš si počkat. Viděl jsi Kubu, 4x si počkal, švihnul v poslední chvíli rychle. A jaká to byla rána? Na pás boli neběháme už, jo, prosím vás. Běžíme jenom na odpal. A jeden, běžíme. Nic, sleduj, běžte před sebou. Dobře. Tak do země zase běžíme, na luf čekáme, na pás boli neběžíme. Pojeď, Davide, pojeď, Davide, pojeď, pojeď, pojeď. Zůstaň tady. Davide, Davide, co jsi myslel? Viděl jsi, koukni se na video, já to tam dám. Kde to chytáváš, Davide? Myslíš, že by to sem stačilo přihodit? Člověče, takový zkušený hráč.